Clash. A Benda tam je, no ty blázen. Tak to musí být dobré. No pome, pome, pome. Blonská nechutná je. Dal jsem vypnout ten, že nikdo neví. Přátelé, dobrý den. Vítám vás u dalšího dílu pořadu B for the Clash. Jako vždycky se hlásíme z duplexu, z toho nejznámějšího a nejlepšího tanečního klubu v celé České republice. Dneska mám u stolu čtyři hosty, čtyři bojovníky. 20-30. Ukazníků zápas v Clashi měla a jsou vám nějakým způsobem známí. Druhá půlka má před sebou svou premiéru v Kleci. Vítám u stolu Vaška Mikuláška, Babu Jagu, Vašku ahoj, a jeho soupeře Sandra. Sandra, ahoj. A druhý dnešní zápas a další dva mý dnešní hosté jsou Carlos Benda, Carlos Zdravíte a taky ahoj. Taxi Car. Buchta, díkes. Na oba tyto zápasy, ale samozřejmě taky na celou kartu Clash of the Stars 8 v Ostravě si můžete vsadit u Fortuny, která je naší oficiální sázkovou kanceláří a která vypsala velmi zajímavé kurzy a s promokodem Clash 1300 navíc můžete v rámci nové registrace získat až 1300 korun jako vstupní herní bonus. Takže tento bonus se pak můžete pokusit znásobit, rozšířit, zvětšit na nějakém pěkném kurzu, na nějakém pěkném tiketu, takže Clash 1300. Dalším naším důležitým partnerem je taky spolek který podporuje malé děti léčící se s rakovinou a tentokrát směřujeme celou pomoc k malé Leontýnce, k jednomu konkrétnímu případu, pomocí QR kódu, který můžete... A proč máme ten Baba Jaga? A kdo je tento? To je ten z toho ostrova nějakého žičeho? Survivor? I vy. Tento QR kód je určený pro internetové a mobilní bankovnictví a můžete tedy po jeho načtení zvolit libovolnou částku, kterou můžete nebo chcete přispět a zapojit se tak do pomoci. Lístky na gala večer jsou vyprodané, zmizely velmi rychle. Během několika hodin jste vykoupili celou halu, což nás velmi těší a děkujeme za to a těšíme se na vás. Ještě nějaké možnosti lístku, získat lístky budou, nějaké soutěže s našimi partnery proběhnou. Takže sledujte naše sociální sítě. Takže 20.30, takže Minecraft do Ostravy, a potom skočíme a koukat na celý Clash a celý gala večer. Na ní večer? Tak se zkuste do nějaké... Okolo jedné bychom dali zámenu, ale pol jedné. Dáme kardio a pojďme na to. Sandro vyhrál Superstar. Začátkem. Ten je vpravo vzadu. Příštího týdne by mělo být na clashofthestars.tv, takže kdo nestihne nebo nezvládne lístky, může na celý gala večer koukat. Ty jsi poděkoval, jsem to všiml, kamaráde. Já se posunu teda k mým dnešním hostům, jak jsem řekl, půlka už v Clashi byla, půlka už za sebou zápas má, konkrétně Carlos, ty jich máš několik, jsi matadorem už, veteránem takovým Clashe, těch zápasů jsi měl několik. Carlose můžete znát jak z Clashe, tak třeba taky z YouTube, youtuber, kulturista, takže známá tvář, nevím, jestli u tebe něco nového, jestli bys nějak doplnil. Známá tvář, asi ne, ve výsledku. Ale jistě není známý jako tvář Twitche. Vznikla u tebe přezdívka Kotlárobijec, že jo, už si dva porazil. Ano, ale jak upřímně až tak moc se mi jako nelíbí, víš co, je to takový škatulkování, ale jako je mi to jedno, ale sám bych se tak asi neoznačil. Tvým soupeřem je teda Taxi Car, jménem příjmením se jmenuješ? Radek Blažek. Radek Blažek, takže to je jedna z těch nových tváří dnešních. A ne Taxi Car, alebo je čo on? TikToker, možná streamer. Lehce influencer, čemu se třeba věnuješ, jezdíš opravdu taxíkem? Jo, jezdím ve volnu, no. Jinak jsem celý život normálně číšník barman, že jo. Dělal jsem celý život vlastně v gastru a ten taxík vzniknul tak jako spontánně, byl to fakt jako čistě přivýdělek. Takže jako jo, ale ne na full time úplně. Vaška Mikuláška můžete znát jak z profi bojové scény, tak už i z Clashe, protože máš za sebou jeden zápas. Jsou mover, kamaráde. Ten bude jistě z Ostravy a bodík, jo. Pomínáš, odkud je? To možná jiné, než jsi čekal. Odkud ten blázen? Já jsem řekl, že ho budu trápit prostě tři kola. Jo, a už po tom high kicku jsem řekl tak, ale a je konec. A Flair se postaví a ukáže. Dívám na ten nos. Asi ani v rámci profi kariéry ještě nic takového. Já se dívám, kde má ten nos a říkám, co je tady špatně. Říkám, OK, budu prostě jenom trošku tlačit. A teď, když si vzpomínám třeba to druhé nebo to třetí kolo, když jsem naskakoval těma hákama, když vím, že mi prostě buď na tréninku, anebo na zápase mi potom lidi padali a on stojí. To fakt, co? No, Patrik si to užil a posledním, které představím... Gamu máme v sobotu, chalani. Mám tam dobitý liter na sobotu. Ještě si zápas neměl, jsi boxer, influencer, jsi účastník Love Islandu. A Love Island, ty superstar, jsi dement. Trest, teraz drž hubu, teraz mi neskač do reči, dobré. Ty degeš ses.
so 7 reparatmi. Inak koho ideš voliť v eurovoľbách? Dúfam, že nepôjdeš. Kedy si ľud chodil pozerať na kokótov do obludária? Teraz chodíme na kik, niekedy chodili ku kút. Prosím, pozdrav malého midžeta, Dávida Kopku, šč. Kluci, takže odsud byste všude naši diváci mohli znát. A přijal si velkou výzvu v podobě zápasu proti Vaškovi. Není jednoduché pro nás v rámci Clashe Vaškovi soupeře hledat. Ne každý se na to troufne. Ty jsi do toho šel, tak jaká byla odezva v okolí, třeba rodiny, kdo už to věděl při tiskovkou a jak lidi reagovali po oficiálním oznámení na tiskové konferenci? Tak je to velká výzva pro mě, že jo, Vašek prostě zápasy v těch nejlepších organizacích, OKTAGON, RFA. A já prostě nemám co ztratit, no, já můžu jenom překvapit, bude to těžký zápas, ještě to, vlastně, že Rálok jsem vydržel 3 kola, takže prostě musím vydržet 3 kola, přesto nejde vlak. Pravidla jsou zajímavý, box dobrý, K1 MMA, v to MMA pro mě bude neskutečně těžký a jak se s tím poperu a uvidíme, no. Prýsám, bohu Benda má dačit sebe, kvůli čemu. Musíš vydržet i ty. Bral bys to tak, jakože, že se neukázal v plné parádě, kdyby si vydržel méně než Rálok? Nazdár! Ty divočáku, rád by se zdíval na videjko, co? Chtěl bych vidět předvěd hezký zápas. Od toho tu jsem já, abych ti kazil požitek z kleše. Nehehehe, čepeš sem divočák. Ahu, ahu, aha. Sandro a Vašek se utkají podle hybridních, smíšených pravidel, kdy první kolo proběhne podle pravidel boxu, druhé kolo podle pravidel K1 a až třetí kolo proběhne podle pravidel MMA. Všechno v malých rukavicích. Uvidíme, jak ten zápas bude probíhat, jak bude hlavně dlouhý a co nás tam může čekat. Vašku, co tvoje okolí, reakce tvého okolí po oznámení tohoto zápasu? Tak já, jak víš sám, říkal jsem, Sandro je kamarád, já mám Sandra rád. Říkám, nechtělo se mi prostě do toho zápasu, já to přiznám prostě, říkám, tyjo. Ale to, co mi nabízeli, když tady někdo avizoval, že jsem nechtěl přijmout třeba takového Cvrnu nebo tak, ty víš sám moc dobře, že jsem řekl, kývol jsem na koho jsem to kývol, koho tam byl Cvrna a ještě Vondráček možná? Vondráčka, nebo jsem kývol, co si pamatuju, ani jedno jsem řekl, že ne. Bohužel nevyšly ty zápasy, ale někdo prostě bude tvrdit, že se jich bojím, v pohodě. To já jsem netvrdil. Tabak mám. Že se jich bojíš, jsem nikde neřekl. Já se s tebou nechci bavit, ticho. Pořád. Ušetříme nervy dnes. Takže nebudeš držet hubu. Běž divočákem, takže je moje poslání od té doby, co si mě toto tak vychoval kamaráde a nosil divočáčsky vánoční tričko. Furt si neužíváš kleš, co? Nehehehe, chčepeš divočáka. Ale z toho, co prostě jste mi nabízeli potom ještě toho jednoho, tak říkám, OK, Sandro je prostě boxoval s Lucárem, co jsem viděl třeba, co udělal, když boxoval s Michalem Plesníkem. Michal Plesník je vlastně boxer, který trénuje s Uatily, je skvělý boxer, přesný, boxoval tyho xkrát venku a i když jsem Sandro prohrál, udělal jsem skvělý zápas, tak si říkám, ty vole, jo, to bude sranda. Mm-hmm. Ale jako říkám, z té druhé stránky, každý ví, že s kamarádama já se nechci prát. Že mi to prostě nedělá dobře. Tak já bych taky nejradši měl jiné soupeře, že? Taky prostě známe se a taky bych radši mlátil ty idioty, co tam píšou nějaký hejty, že prostě na tebe si někdo tam dovolí psat nějaký hejt, ale kdo dokázal prostě dojít, být v OKTAGONu, v RFA, jako za toho uznávám a takže bych radši mlátil tady ty idioty, co píšou z Facebookového profilu. Já a si ale musím kejchnout, hepčí! Promiň, mám rýmu a hrozně zelený hleny. A ako sa máš ty? Podobný, kamaráde. Kámo, dneska, veď pozrieme, toto máme 30 minút alebo koľko, takže to asi preskipujem ku koncu. Asi nepozrieme celé, možno telefonáty pozrieme. A ideme s Maťom znovu pokračovať, s Drakom možno zabiť. Dá by sme dneska možno nočné CS-ku a potom dáme zámenu, kardio nejaké. Pak třeba podám na after a tam ťa skurvím. Ty jsi v rámci své MMA kariéry považován spíše nie za striker, MC, ale stále jebo. Myslím si, že se na tom nic nemění, že ta zem byla vždycky taková nutnost, která k tomu patřila, ale budeš se i tady ten zápas snažit rozhodnout v postoji, ať už boxerskými nebo nějakými kopačskými. Ale takové to přemýšlení, jo, jelikož mám pořád ty stejné trenéry,
A už fakt je to o tom daném momentu prostě, co mi bude sedět. Jo? Když mi bude sedět, že prostě první kolo budu boxovat, budu vím, že budu trefovat ty místa, které chci trefovat. Kdo to bol? Tak si myslím, že třeba... Twitch sub? Se mě obíráš o peníze. No. Super Mario, děkuji. Třetího budu házet. Protože, ať si každý mi co chce, protože Sandro má s grapplingem skoro nulové zkušenosti a vím jak sám, jak to je, když jsem nastoupil já do prvního zápasu. Nikdo se mnou nechtěl boxovat. Každý věděl, že jsem Kalme, že? Skoro program, kamaráde. Jako za dva měsíce to nejde dohnat. Jo, to prostě uděláš nějaký minimum, jo, že třeba se budeš hýbat na ty zemi, ale v konečné fázi. Třeba kdyby měl 60 kilo, tak bych si s ním pohrál, no, ale z 90 se 100 kilama asi to nepůjde. No. Ty karty jsou tady rozdané jasně, to první kolo, tam by si měl se snažit třeba to i ukončit, nebo prodat. No, ještě mi nesedí, že Vašek začal, ty začíná s boxem, no, takže to mi taky nesedí úplně do karet, ale kdyby byl jenom MMAčkář, tak by to bylo lepší pro mě. Hmm. Ale tím, že má taky zkušenosti z boxu, tak prostě je to velká výzva, nějak se s tím poseru. Poperu a neposeru se z toho a... Co to je za motákou, ty kokot? Ty jsi měl původně bojovat proti někomu jinému. Yes. Pojďme diváku možná přiblížit, jaké byly ty okolnosti, co se stalo a co se spíš nakonec nestalo. Nestalo, no, to je tak... Upara posral, to je jednoduchý, ne? Upar? Mm-hmm. Počkej, co v tom má, jakou v tom má roli? Tam upar? Bylo něco, že na té tiskovce tam vyběh, že měl jít, že si měl jít s ním, že vyhrál ocelový pěsti. Což není pravda. A že to? Což není pravda potom. Což není pravda. Na ocelových pěstích byli dva nějací vybraní soupeři, kteří měli jít proti mně. Ano, ale nastupoval jako náhradník. Ne, nenastupoval jako náhradník. Aha. Ne. To je lež. No a když vlastně jeden odstoupil, myslel jsem, že půjde druhý, začali tam být nějaký samý, já to hodně zkrátím. Začalo se hodně nadávat na mou osobu i na samotný clash, že vlastně tam ti dva původní, že byli potrava a takovýhle hovna a já už jsem zase se dostával do té pozice, že já jsem si tam vlastně přijel vybrat slabého soupeře, nebo že vy jste mi dali slabého soupeře, což vy víte, že není pravda. Vy jste pouze řekli, vyberte si jakýkoliv dva čáve a jdou proti mně, to můžeš potvrdit. Ano. Jo? A když se to začalo takhle jako přelívat. Vyberte si dva čáve, zástý kopec. Na mě nebo na vedení clashe. Tak jsem prostě řekl fuck off a teďka prostě čáve ne. Pouze teď, do budoucna se tomu nebráním. A o mě tam taky píšou, že jsem potrava pro tebe. Tak si. To píšou, no, já vím. Si to nebo ne? Hele, já jsem tě vůbec neviděl. Mě sympatický jako kokotem vlavo. Samozřejmě, asi všechno, jak kdyby hraje ku prospěch mě, ale třeba jako seš dobrý, třeba seš talent, jako já nevím, jo. Jo, papírově určitě, to jako neříkám. Já nevím. Ono možná i fyzicky, protože ono... Samozřejmě Pupíček udělá svoje, ale... Tomu já nerozumím, jo? Ale abych dořekl, jako toho Pupara, on tam vůbec jako ve hře nebyl. A když se začali domlouvat jako jiný jména, tak pak tam padl ten Pupar, Číňan a ještě myslím dvě jako jména, jo? A počkej, proč jsi nevzal toho Pupara? On to podává jako hotovou věc? Mě to furt zajímá jenom proč... No, tak to buď on kecá, nebo kecá někdo jinýho. On dostal od někoho hlášku vlastně, že když to vyhraje, tak půjde s tebou. Což ale není pravda. Což ale nebyl, jo? Což prostě nebyla pravda, jo? A ve výsledku já bych se toho jako absolutně nebránil prostě. Ať už ten jeden nebo ten... Ty se toho nebránil, proč jsi vybral někoho úplně jiného? Já jsem si nevybral někoho jiného, já jsem pouze řekl, a to mi opět můžeš potvrdit. Já jsem řekl čáve a nechci. Že prostě jen ne čáve. Ať mi dáte kolokoliv. Takže vlastně volají čávy, tam byl Mavar, jako jestli někdo říká, že já jsem vybral slabý soupeře. Já jsem se 3 týdny připravoval ty vole na Mavara. Jo? Pak tam byl chvíličku žralok, že by mohl teoreticky být, to jste nakonec odsunuli na něco většího. Ale prostě ty vole, kdokoliv, kdo říká, že já si vybrám slabý soupeře, já jsem na Clash 8 počítal s Mavarem. Stojí mi kakaté, chcem jej ho dať do ricí, odtal do huby a potom zas do piči. Zavolaj tatka, nech sa na to kúká, nech ví, čo je život. Konec. Až proti Vaškovi. Proto... Jsi bláznil? Ne. A ty si myslíš, opak? Já si myslím, že ty si myslíš, že spíš bych porazil... Já si myslím, že Mavar je lepší striker ještě než já, tvrdší. Dobře. A ty jako profi, který z nás tady seš nejzkušený, nebo možná s Tomášem jste stejně zkušení, si myslíš, že mám větší šanci porazit tebe než Mavara, jo? Myslíš si to jako profik? No, já si myslím, že spíš bys fakt porazil možná mě, možná. Kdybych třeba zakopl a zamlil si kotník a nastoupil do toho zápasu. Kámo, to asi jo, tak je píčovina. Hele, Mavar by tě rozstřílil do 20, já ti říkám, do 30 no, sekund. A to už jsem slyšel tak, s Roubičkem, kámo, ty vole. Ale to je jedno, to je jedno. Jakože to je jedno. To je jedno. A kde ty jsi na tom byl? Jako nejsou to jenom nějaký ty vole jako slova já do prázdna? Já si myslím, že jsem člověk, který to může soudit. Který může se kouknout na kvality toho zápasu. 20 vteřin. Pokud jsi schopný říct, že mám větší šanci porazit tebe než Mavara. Kámo, snad každý... Pokud si tam jim kotník, teda uklece. Kámo, snad každý, kdo se v tom aspoň trošku vyzná, ví, že s tím Mavarem mám váhovou převahu a mám tam šanci ho hodit nebo jít na zem.
tak jako s Roubíčkem snad ano. S tebou, když půjdu na zem, tak to bude při nejlepším vyrovnaný, protože ty třeba nejseš nejlepší na zemi, ale seš tam oproti nám výborný, oproti nám amatérům, tam seš výborný. Jo, ta strategie Žralková, že ti hodí na zem, já jsem viděl, že to je pičovina, protože u profiků třeba nemáš dobrou zem, ale na nás a na amatéry máš tu zem daleko lepší než my. To já samozřejmě vím, ale s Mavarem mám šanci ho porazit díky váhové převaze. Ty seš stejně těžký jak já, takže v tom zápase já bych musel sázet buď na vracení a tvrdý úder, nebo teoreticky zkusit grapplit v restate a zkusit, že tam bych mohl být stejně dobrý nebo lepší. Ale tebe mám malou šanci porazit. A ostatně ty mě furt vyzýváš a chceš titul a tady ty lehovna, když už jsme u toho, ale kámo, já jsem, a klidně ti to řeknu video oči, ty jsi lepší než já. Já trénuju. To nejde o princip. Ne, to nejde o princip, poslouchej. Já tom nevidím, ty na mě pošleš, ty na mě, aby se skoval. Ježiš, skoro ví, aby Mavara, jak to. Trenera, kterého jsem porazil. A nech mi domluvit, nech mi pojďme domluvit. Tvůj trenér přišel o 10 kilo těžší, s čím jsem souhlasil. Tvůj trenér měl měsíc po zápase, já jsem v žádném Tajsku nebyl. To není pravda. Já jsem měl měsíc po zápase. Měsíc byl po tam... zápase, na tu kajničku měl měsíc. Povedám se na to koukali. To je jedno. Dobře, povídej. To je úplně upíče. Já nebyl v žádném Tajsku. Neuražil jsem jeho tým, uražil jsem jednoho člověka, jediného člověka, který tam byl. Na toho jsem tohle kazal, nevím. Protože ostatní kluky znám a mám, jsou okay. To boxeři a mám je rád. Ale tohle já jsem nevyklapoval. Ale povídej. Já jenom říkám, jo. A na co to vůbec rozbírají to? Kvůli čemu? Já prostě vidím v tom, vyhráváš. Já jsem vyhrál. Ty chceš titul, já chci titul, ale ty nemůžeš, chtít v kleši titul, ty vole, ty nemůžeš chtít. Proč nemůžu chtít? Protože jsi v oktagonu nebývalej, jsi stále profik, pokud vím, tak máš zápas zase v nějaké. Kámo, zápasil s Vémolou, ty vole. Proč tady v té organizaci? Dobře. Pro ně je hrozně těžký samozřejmě někoho vyzývat asi. Hele, víte, co je prdel? Kámoško, ten oný Bobá je clown, fakt. A koho má vyzývat? Ne. Víte, co je prdel? Jako... Vaše, když přešel do kleše, tak já jsem byl jeden asi z mála, který se ho zastával a říkal jsem, ty vole, Vašek v kleši, jen ať sem jde, proč by ne? On může mít dobrý zápas, on může mít zajímavý zápas. Před kým ses mě zastával? Co? Před kým ses mě zastával, kámo? No tak celkem hodně jedno, lidí do tebe pičovalo. To je úplně jedno, chápeš, oni mi nedávají. No tak teď ti to je jedno, samozřejmě. Ne, mě to bylo vždycky jedno, nikdo mi neplatí nájem, nikdo se o mě nestará, proč by měli zajímat tady ti lidi? Já vím, no, protože nejseš čokoláda, já tomu rozumím. Ne, že nejsem čokoláda, nemusíš mi opakovat. Já chápu, že mě rád sleduješ, já to vím. No tak to asi ne, ale to ty mi píšeš, to jsou pro mě zprávy, já tobě nevolu. To je všechno, co jsem já udělal. V té mrce bychom se mohli vrátit, ale dokončíme toho Bartoňka. No, děj se, on je hodný kluk, super kluk, já jsem ho porazil a jak jsem řekl, dokud nezbiju tebe, nepůjdu s ním. Tečka. Dobře, ne, myslím, je to fér, dobře. Já znamená, to je fér. A já na to odpovím OK, ale nejdřív půjdeš s ním a pak si to dáme spolu. Ty chceš zápas se mnou, já s tebou zápas nechcu. Takže naopak. Počkej, a já to dořeknu. Ty jsi dostal nabídku jít do zápasu s Peťou Bartoňkem. Tak proč to nevzal, když s kamarádem jako se ti nechce mlátit? Protože jsi ho porazil, výborně. To je zajímavé, že jsi ho porazil, ty vole. Ten zápas byl poměrně vyrovnaný, ale byl slepší a vyhrál jsi. Bez debat, jo? Já jsem ho vypl, když klečel. Klečel. Dobře, a nechceš odvetu, že to nemá cenu, ale ty vole, chvilku... To nemá pro mě cenu. Dobře, ale chvilku na to, že by si zdal odvetu s Carlosem Vémolou, který dal? Tě... No tak, bičo, když on tě přejel, vole, od třídu. Ano, a s ním by si zdal odvetu a s borcem, který byl vyrovnaně na to, jak ty, tak s ním si odvetu dát nechceš? Nepotřebuju to teďka. To jsou myšlenkový pochody, ty vole. Čemu mi je, Martine, k čemu mi je, reálně? A k čemu mě je zápas s tebou? Asi k ničemu, no, ale já koukám na titul, já nekoukám na tebe, ty si mi... Ale ty o titul byl... nepůjdeš se mnou, ty vole, chápeš? Hele, my dva, jestli do zápasu půjdeme ve výsledku, já jsem neřekl, že ne, pokud já dostanu nabídku. Já si zavážu ruce. Zaváž si, co chceš, ale... No tak. Delfín, promiň, já se fakt nudím. Hele, zaváž si, co chceš, ale... To je retarda. Já sám s tebou... Když porazíš Bartoňka, jinak ne. Zrovna ty si poslední, co by mě říkat, co já mám dělat. Tady. Radku, mám ještě otázku na tebe, abychom dokončili to kolečko. Ty jsi tady zmínil, že si část lidí myslí, že jsi potrava pro Carlosa. Jak to vnímáš ty, nebo jak to vnímá okolí? Jaká byla reakce okolí po ohlášení zápasu? Hele, jako lidi, co mě znají, fakt jako léta znají, tak vědí, v čem jsem vyrůstal. Jak jsem, to je stejná pohádka, samozřejmě to všichni říkají, co mám za sebou a tak. Ale já to vím. Vím, jak dřu. Že jsem se nějak vypasil, když jsem měl nějaký úraz, to je jedna věc, ale já jsem vždycky se rval. Jestli už jsem dostal držky nebo rozdal, to ještě jedno. Já jsem na to připravený. A já to tak nevnímám. Určitě to tak nevnímám. Viděl jsi určitě už zápasy Carlose. Kdo podle tebe mu nejvíce zatopil? Roubíček. S kým jsi nejvíce zabojoval? S Roubíčkem.
To byl tvůj první zápas úplně. Tam jsi měl za sebou kolik, 2 měsíce přípravy? 21 tréninku, měsíc a půl. Já jsem měl ještě závody v kulturistice, když byla první tiskovka. No. Takže jsem měl 21 tréninku. Už jsou to 2 roky téměř od toho zápasu. Ty máš nějaké zápasy nebo amatérský? Amatérský, jo. V boxu, ale já jsem vždycky, jako boxoval. Mm. Já jako MMA je pro mě vlastně nová věc. Kolik těch zápasů máš amatérských? 6. 6, takže máš ve výsledku víc zápasů než já, chceš víc zkušenější než já. Ale grapplingová znalost nula, takže přímo skvělej soupeř pro tebe. Kámo, myslíš, že já jsem scháněl soupeře, který nám vygrapli? Já jenom říkám, že Carlos se bude... Zás tam musím lečit. Ne, takhle, já bych chtěl strašně rád vyhrát jako na submisi, abych ukázal, že umím jako nejenom grunt and pound, ale třeba nějaký páky nebo škrcení. Počuvaj. Carlos, já si myslím, že to je věc, kterou já počítám. Ale jako myslím si, že tě... Myslím si, že tě budu schopný vytnout v postoji. No, hele, nebudu, ne. Uvidíme, ne, to si já myslím. Já tomu věřím. A ty si myslíš, jak už říkáš, já jsem zedník, zedník, nebo jak jsi mi to nazval asi třikrát, někde jsem koukali v podcastu. Zedníci mají tvrdou hlavu, ty vole. To je pravda. Nemyslím si, že, já si myslím, že jako reálně, že v postoji na tebe mám jako mám. Já si myslím, že určitě ne. Já jsem zjistil, že jo. Zjistíme to. Uvidíme, no. Jak to byla tvoje příprava? Kde trénuješ? Já trénuji celý život vlastně. Ne, hele, chodím trénovat s Tomášem Polákem. My se známe dlouho. Ujal se mě. Takže vás nerozšluje ten Tony? Tyto bradu, ten Tony? To je masakr. To je prostě, já se na tom tréninku krát posedu, pobleju. Fakt jako se mnou nesere a fakt to jako lítá. Takže mě připravuje Tomáš. Děkuji. Myslím si, že je velice dobře. Těba rozšel benda, jen na box, ale na všechno, jak někteří píšou, že Tomáš mi dokáže připravit jenom na box nebo tak, není to pravda. Hmm. Takže... To znamená, ta příprava probíhá s vědomím toho, že je to zápas MMA, to znamená ano, i nějaká zem. Ano, já mám i jako kamarády kolem sebe, kteří se v tom zabývají, třeba Lubomír Pindus. Nevypadám blbě, jméno. Mě taky dost pomáhá, ten mi pomáhá s vízou, s nějakýma takovýma věcma, takže říkám, já fakt jako trénuji 2x denně. A dávám si volno jednou týdně. Vám se nedělo být cikáno běc? 15 kilo, takže pro mě je to taky jako... Karlosi, co to je příprava? Liší se v něčem od těch minulých? Ale vzhledem k tomu, že jsem prakticky furt na začátku, tak každou přípravu se snažím zařadit něco nového, abych i sám pozjišťoval, co mi jak jde a nejde. A tuto přípravu jsem víc zařadil nějaký ostatní a vedlejší gymy, abych víc spároval s novejma klukama, protože já už jsem zvyklý s těma klukama z Mohelnice a s mým trenérem, že ho, s Peťou Bartoňkem, jako my už se celkem známe. Jo, takže my když spárujeme, tak my už víme, co čekat a tak dál. Takže teďka jezdím do Moravské Třebové, kde jsou thaiboxeři, šikovní kluci, tvrdí jak kráva. A občas do Zábřeha a mám vlastně nový sparring partnery. Spravil jsi ten mod na bossov nakonec, ale třeba jim napísat, nech nahodia náš save. Občas tam máme jako nějaký nácviky a tak dál. Dobré, super, tak jim napíš na Instagram. Thaiboxeři z Moravské, tam jsou jako amatérští zápasníci, pár jich je tam fakt výborných, ale výsledku jediný, že s něma držím krok, je vlastně to, že mám třeba o 15-20 kg víc, no, jinak by mě zmlátili. Což je ale dobrý, že já umím využít tu svou váhovou převahu, což samozřejmě v zápasech jasný, ale já si myslím, že mi to dává teďka hodně, protože ten thajský box je nejtvrdší píčovina, prostě hej, MMA, když dostáváš v postoji, tak fakt můžeš hodit na zem, když to, ale ten thajský, jako když jedeš jenom thajský, to je peklo, jako to je. Takže si zažívám teďka tady tohle a super, to je ta změna. Tomi, já děkujem. Se dostanu jako k dobrým klukům, že mě prostě to máš postavit do toho ringu a ten sparring s klukama, co to fakt uměj. A těžko na cvičišti, jak se říká. Ty už si, Karlo, si v kleci kleše potkal celkem 6 soupeřů. 6, no. Jako... 3 klasické zápasy. Přesně a jeden tak. Trojitý de facto. Přesně tak. Na pomyslném nějakém žebříčku náročnosti, kam by si taxikára zařadil? Kudlanka. Já si dělám prdel, to si dělám srandu. Hele. Možná nie. Jasný, roubička, úplně pojďme. Podle mě, to je úplný zúfalec jako kot a dali mu 50 000 českých a vajem, kolko ty kokoda a prostě to chytil, zapeš? Nikto, že to bude úplný v zápase. 100%. Maďar. Na druhou stranu, s Maďarem, taky to byl vlastně jediný můj kat nebo nějaký tvrdý úder, já jsem musel ukončit co nejdřív.
Jo? Já jsem šel proti třem, no, proti 2,5, dejme tomu, ale já jsem věděl, že když se s Maďarem budu dlouho když se s Maďarem budu dlouho štvat, tak pak ten tišer by silově, protože on byl hromotluk, takže by mě silově mohl přetlačit, takže můj cíl byl toho Maďara jako do minuty ideálně ukončit, což se mi povedlo, ale byl jsem v pozici, která mi nebyla moc příjemná, protože já jsem spíš ten, který drží ten odstup a buď lehce naskakuje, nebo si hraje s tím místem, a tam naopak jsem do Maďara musel jít na blízko, což se mi dvakrát vymstilo vlastně, než jsem ho trefil. Ale abych odpověděl, tak já si myslím, že... A něco podobného tě čeká se mnou, ale... Právě že ne, vole. Teď jdu jenom s tebou, já si s tebou můžu hrát, a kolem tebe můžu celý první kolo lítat. Ale bože, ty seš hrozně... Nech toho. Čeho? Ty seš hrozně přesvědčený o tom, že seš... Počkej, to tomu všetci vyprávají. Každý jeden z toho bol mu toto vyprávat. Zas to isté, ty kolony jsou normálně jebnutý. Ty vole, hej, před chvilkou jsem řekl, že nemám na profiky, že nemám na Václava, ty vole. Tady sám za sebe, nerozlížej se, jestli někdo poradí. Pro mě si... Poraďte mi někdo, kurva. Dobře, no tak. Vidíš, a to je přesně zase ten tvůj humor, jako ponižovat. Buď chlap, ne, kurva. Pičo, si tohle bereš jako ponižování. Já nevím, ale... To je kokot, mě je zle z toho debila. No dobrý, to je jedno. Ale bože, jsem to kurva z toho zase. Tak rozčíl, že jsem to zapomněl, co jsem měl říct. No, dobře, máš pičoviny, vole. Dobře, no. Náš zápas je úplně jiný, protože jdem jeden na jednoho, takže když teoreticky uvidím, že jsi třeba i šikovnější než já... Sorry, restiáku, jak jsem říkal, divočáko z Poslános, jest mojo z Čepeš, ne? Otraví hlas má ten dožel, pokud no a mi to rozjebe uši. Tak já si prostě počkám. Tady čekej. Ty, ten předešlej zápas, já jsem musel prostě spěchat, protože jsem šel proti třem. Dobrý, ale tak třem. Kudlanka, toho si tam obejmul. No dobře, tak dobře, 2,5, ale furt si myslím, že třeba Maďar by tebe porazil. Já neříkám, že ne, ale já nejdu s Maďarem, myslím, já jdu naštěstí s tebou. A naštěstí. Naštěstí. To poznáš. Naštěstí. Ne, ty to poznáš. Jeme to, to moje vyjebance. Rozumím tu někoho, fakt. Ty jsi Brňák, trénuješ po nebo jezdíš třeba na nějaké návštěvy do jiných gymů? Zatím v Brně, na brněnské boxárně, a my tam máme vlastně MMA Brno, takže tam trénuji postoj, zem a u Miloše Kuběny vlastně box. Tímto bych chtěl pozdravit kluky na brněnskou boxárnu. Takže jo, hlavně kondici a box, vlastně lapy, sparingy a občas prostě zajedu aj někam jinam. Ty jsi primárně boxer, poslední roky jsi zvěnoval asi pouze boxu. Jenom box. Ale no. Nějaké zkušenosti z minulosti už v rámci kopání byly. To bylo 6-7 let zpátky. Já jsem vlastně začal s K1, zjistil jsem, že jenom jim boxovat absolutně, měl jsem jeden zápas. Dva zápasy v K1, pak jsem měl natrženou slezinu. Že jsem divočák a jsem nikdo to nezmíní, Čepeš, ne! Hele, jinak, dneska jsem si kejchnul do kapesníku a bylo to žluto-zeleně, tak jsem si jen tak lízl, Čepeš, všetky nás to zajímá, ty retard. Úplně všetky nás to zajímá, ty blázen, že jsi vysmrkal, gratulujem. Začal jsem dělat crossfit a potom jsem se k tomu vrátil po 4 letech. A teďka tak 4 roky zase boxu. Jak náročné nebo složité bylo překopat ten už zajetý rytmus boxerský? To ty zatěžky, když rozumím, právě kopání, případně v wrestling, protože ta vzdálenost, ten pohyb je jiný. Je to v piči, no. Je to hrozný nezvyk, že? Prostě je to nezvyk, no, že jsem zvyklý jít boxovat, najednou mě někdo kopne a ta zem, to se prostě nedá naučit i za 2 měsíce, jo. To. Myslíš si, že Vašek bude chtít tě vzít na zem, nebo si to s tebou rozdá? Tak před chvílou to řekl, že vlastně, jestli se to dostane do předtího kola, tak první věc, co bude, tak mě hodí na zem, takže... Takže víš s tím počítat už v podstatě? Přesně tak. Teď tě hodím. Teď obraň. Viděl jsem na Instagramu včera, nebo předevčírem, jsi byl dokonce v Ostravě. Trénoval jsem u Kuby Millera, ano. Jak můžeš chodit k frajerovi, kterého jsem zbil? To je ostuda, jako, ale to tě nemůže nic naučit. Ne. Já jsem spároval s Garbičem, no. To je super. Takže šikovnej, vysoký, a i v tom Brně vlastně chodím do toho MMA Brno, tam je borec, stejná váhovka, 98 kg, je dlouhej, tvrdej, takže prostě těžký sparingy s ním, takže trénu tam. Ty jsi mohl vidět Vaškovy zápasy jak v oktagonu, tak u nás, tak kdekoliv jinde, bylo jich spoustu. Pokud se budeme bavit čistě o boxu, dejme tomu v malých rukavicích nebo ve velkých, je to jedno, věříš si na to první kolo, že tam bys si to klidně mohl i ukončit? Tak jsou to malé rukavice a můžu dát nějaké lucky punch a na to první kolo si věřím nejvíc. A
Uvidíme, třeba to tam padne. Ještě budu ještě sázet na fyzičku. Ještě seru? Ne. Vždycky to pade na pade. Kukone, počuvaj, tento debil vlavo. Tak v tom případě všem, které to zajímá, děkuju, pči i k občas si kejchnu, ale jinak už mi je líp, ahu, divočákem bět není snádeň. A jsem si kvůli tobě mohl kníra, abys mi viděl na ústa. Já si to možná mohl nechat tady. Pašku, co to je příprava? Speciální pravidla, box, K1, MMA, máš teda tím pádem mi tři různé trenéry, nebo jak ta příprava probíhá? Steampunk, Pitkin, občas... Kozička. Občas kozička. Takže v pohodě, moje příprava v klidu. Ne, takže máš široký... Ne, takhle. Jeden z trenérů vlastně jsem přijel Romana Kohoutka, což je vlastně trenér Lukáše Dekyše a Vaška Siváka. Vlastně Roman Kohoutek mě naučil boxovat jako dítě. Já si myslím, že to je jeden z nejlepších trenérů. Samozřejmě. Má je to zdíges. A pořád to stejný dokola. Super Mario, jsi tu ty blázonko? Pozri se, z Twitchu si vyhrál. Ty blázen, si tu týmu tak, či nie? Poslední kod tam vytáhne Spicerovi, sa mi zdá. Možno ještě jeden, nezmu si jistý. Po tom zápase máš něco v oku? Něco jste mi nabídli, na co jsem byl strašně rád. Vyhrál si 50-eurový kód na Vitare, si můžeš ho koupit. Napiš mi do Twitche tvoj e-mail, dobré? Já ti ho pošlem. Mega se na to těším, takže teďka musím vyhrát na prostě promiň, já musím vyhrát. Já fakt musím. A protože to, co jste mi nabídli, je pro mě jak sportovní výzva, tak hlavně taková něco, jo, to chci. To nebude Karlo. Proto chci. Já ne, to Karlo nebude. Ještě? Možná Vemola. Prosím tě, pozri se za stý kokot. Počuvaj. Ty rozumíš tej věci? Napruženej, jak kdybys měl zácpu, dej si rybí olej, to pak jde samo. Ty chápeš, že už jsme to mohli mať dokukané, len furt to pauzím chodí debilom jak ty? Ahu. Já tě také ahu. No, horší soupeř za mě jako Vemola. Sandro, co ty? Máš třeba v merku nějakého dalšího soupeře? Chtěl bys si dál pokračovat v rámci kleše po tomto zápase? Tak určitě bych chtěl další zápas. Nevím, jestli to teď můžu prozrazovat, kde to vlastně bude, desítka. Plánujeme i Brno, přesně tak. Tak. Máš už i nějaké jméno jako soupeře? Jméno ještě nemám. Takže chtěl bych se na domácí půdě ukázat. Určitě, chtěl bych se tam ukázat a chtěl bych, jo, nechci nějakého amatéra, ale prostě stejně zkušeného borce. Takže Kuběnku. Jakoby, s tím bych si to dal, no. Ale čo? Takže vybrat, další zápas bych chtěl určitě. Taky. No? Vibrátorem bych ho mlátil od pasu nahoru. Že to by se mu líbilo, a to by nebyl zápas. Radku, co ty? Je třeba někdo, kdo by zajímal tebe dál po Carlosovi? Hele, já se momentálně fakt jako 100% soustředím na Carlose a co se pak bude dít nebo nebude. Já jsem samozřejmě tomu otevřený, mě to asi... Já nerozumím, proč dávají hned ponukají další zápasy alebo něco. Však vidíš, že je to truba, nevě se normálně nič. To jsou, já jich berem čili jako není zápasníků, ale entertainerů. A to vypadá ti, jako ten doma jej iba rozčuluje tím, že tam je, chápeš? Méně jedno, proti komu se postavím. Neposedu se s Carlosem, neposedu se s nikou. Aha, to mě nenapadlo, v tom případě se všem chci omluvit, už blerpovat nebudu. Zdržuju vás odpad a mat duo ve hře pro děti, fakt sorry, čepeš, ne? Aho, aho, o! Prdený, kámo, to by se spadlo. Tak to nejdu. Ne, šugrdený, ne. Kdyby to nezaberalo, tak to nekukáš? 69. Karlo, si u tebe je ta situace to jiná. To z principu pozrám, ho potokáme furt. To zápas s tebou je na každém B4 spoustu. A celkově jich máš jich opravdu hodně, ta řada je dlouhá. Je někdo, kdo tě z nich vyloženě zajímá? Máťo, mi víš, že? Vašek, si dělám prdel. No ale pak by se spolu mohli do zápasu, ale nejdřív Bartoně, pak my dva. A budu to sám chtít. Každopádně, hele, ty sám víš, že teďka tyto dny se řeší něco hodně velkého, čeká se na podpis smlouvy, když to vyjde, tak budu hrozně šťastný. A se to dá smějící se smajlík, nech to nespamuju tolko dementi a ket UZ, tak nech si priplatí a smějící se smajlík. A přijde a... Nevím, tam je sam... Nie, myslím, že za jeden jediný není, já můžu iba celkovo to navýšit, ale to je kokotina, lebo tam... To funguje jak byty, víš, že... Já nevím ani, koľko stojí vlastně jedna prevázkovo stojí jeden také dono. Asi můj, nebo ne, asi určitě můj největší zápas.
Takže v to doufám, a to ale nikdo neví, co to je, jen tak mimochodem, což je taky fascinující, že každý by si jako typnul nějaký jméno, ale tohle nikdo neuhodne. A ty ostatní jména všichni víme. Žralok, jako byty asi, že? Samozřejmě tam se čeká, kdy vy to nadhodíte, jo? Čili to je na vás. Restu v bodyguardce, zdrž piču, rest, nebo se do toho pustím já a daj mi unban. Kotlárem upřímně, a tady to řeknu znova. Důvod proč? Je to tak, já a ještě o titul prostě, jo, ale je to v myšlení. Není to z mé hlavy, jo? Já chápu, ale důvod, proč bys měl ty jít jako zápasník, si máš říct, ne, chci jít do titulu, tak chci jít z někdo. Hej, kámo, já řeknu, ale dobře, a na tohle ti řeknu jednu věc, jo? Někteří mi nadhodili, proč zás nakonec teda toho taxikára tak směl vynechat. Jo, já bych chtěl vidět kohokoliv z vás, kdyby měl domluvený zápas na Clashi 8, prostě nevyšlo to, hledala se náhrada, byl Mavár, ten ne, taxikár není výzva, Karle, neber to. Určitě kdokoliv z vás by prostě nevzal třeba 100 tisíce a radši byl doma, vole, a tam s Bimbánskem jsem hrál. Prostě, chápeš, s tím Jardou Kotlárem, ale s tebou souhlasím, že jako jít s ním o titul, hele, buďme upřímní, odvetá mezi mnou a Jardou, ať si každý říká, co chce, tak to bude nejsledovanější. To bude nejsledovanější. Ale proč s někým kouři porazil? Hej, ale já sám říkám, že po sportovní stánce mi to jako nedává smysl, ani jako ten titul. Já bych šel třeba radši o titul se Žralokem, upřímně. Jo, ten Jarda si to podle mě ani nezaslouží, když jako vyhrál nad Huhem, vole. Jo, prostě a Huha porazí, chápeš, tady schod. Restu, ale bodyguard says, dodge me, unban, dodge me, unban, dodge me, unban, dodge me, unban, dodge me, unban. Porazí tady ten schod. Tohle bylo nadhozený, ne z mé hlavy, já jsem řekl ve výsledku mě to jedno. Přijde. A taky já jsem upřímnej, jako za Jardu a za zápas Jardou prostě dostanu vejvar. Jo, bude to obrovsky sledovaný, musíme to brát z toho pohledu zápasu jako takovýho, sportovní výzva minimální, téměř nulová, ale prostě jako každý na to bude koukat. Každý na to bude koukat. Víceméně ty si zabligal, protože boss řekl, půjdeš s tímhle o titul a hotovo, tečka. A to, že jako já osobně, já to řeknu úplně na rovinu, já osobně bych ho, nevím, já bych to nešel. Kámo, a ty bys nevzal prostě, ty, ale ty máme plus minus třeba stejný prachy, ty bys odmítl takovej zápas, vole, neříkej mi, že jo, lhal bys. Já bych věřím tomu, že by našel někoho jiného, který by aspoň dokázal se nezadýchat, kdyby vyšel ty tři schody nahoru. Jako dobře, hele, ten, jako já o titul bych šel radši s někým jiným, fakt teoreticky třeba ten Žralok, ale hele, na druhou stranu, Priskodlar z basy. To ještě poslední věc, na druhou stranu, jestli půjdu s Jardou o titul, na jak vyjde z vězení, což teoreticky dává smysl, protože Jarda ve vězení prej brutálně dře a maká, tak jako hele, budu mít titul, ještě rok? Clash, pojď nějaký vyzývatel, pojďte mi dát toho Žraloka nebo prostě kohokoliv, jo, jako hele, furt je to prostě Clash, jako. Ale ty tady furt mluvíš o titulu, ty vole, a co když tě porazím, co budeš dělat? Když mě porazíš, tak víš, kokot. To bude ostuda, kurva. Ne, a dobře, no, a tak, hej, kurva, snad jste poznali, že si dělám srandu. Jako snad jste poznali, že si dělám srandu. Trochu, z pravdy trochu. Ty mě, ty vole, ty prostě... Ne, nepodceňuju tě. Ty tímhle zemi děláš úplně hovno. Nedělám, já tě nepodceňuju. Hej, všude říkám, že můžeš porazit. Ano. Ty jsi přecitlivělej, ty vole, tak já nevím. Promiň, já se omlouvám, mám měsíčky. No, tak pro tentokrát, jako ale já tě nepodceňuji. Takhle zhnutý klece, trefím tě, sedni si na prdel, vole, a pak tam budeš sedět takhle v rohu, vole, a budeš říkat, ty vole, mě zbrknu stěch, ty vole. Kde je kamera? Určitě se to může stát, já od začátku říkám, Mluv o titulu, až přijdeš přeze mě. Kámo, za prvé titul už mi tady natázejou kluci, vole, už to... A to já nevím, ale ne, jak to mám vědět? Já nekecej, že to nevíš, prosím tě, jo. Takže, to je kokot, fakt mi zlezně. Je tam samozřejmě ten Mavár, kterýmu se absolutně nebráním, protože dle mého je to jeden z mála... Je mi z něho zle. ...kustičku k toho porazit, si myslím. A jako hele, jasný, když mě porazíš, tak si běž o titul ty, jako však v pohodě, vole. Jako, jak můžu o titul po jednom zápase, jak když tě porazím, kámo, Jarda Kotlár, vole, má dvě prohry, jednu výhru a teoreticky může jít o titul. Hele, zas tak moc nehroď. Jako je to Clash a buďme o tom, že ten titul jeden ho musí jako první získat. Ano. A pak už je to o tom, ano, že si ho drží, že prostě jo. Mimochodem, zmiňuji, že to je Clash, já nejsem tupej kreten, vole, já vím, že to není UFC, já to vím, ale ne, přece jenom, no, vím to, fakt, budeš se divit, ale vážně dobře, to vím. Dobře. A mě povedal. Prostě jenom sere, když mě prostě takhle hrozně podceňuješ. Já tě nepodceňuju prostě. Do píči, já jsem řekl, že mě porazit můžeš, upřímně. Já jsem v tomhle úplně novej a jdu proti tobě, proti člověku, co teda vlastně ani jednou neprohrál. Prohrál, zrubička. No, dobrý, to na to všichni zapomněli. A teď máš víc zápasu než já, vole. A kde to máš napsaný, to nikde je napsaný, to můžu tady domluvit. Ty furt chceš, že ti nechávají lidi domluvit, tak nechávají domluvit. Rest bodyguard se je začínější okaj. Já musím tam už dát ty antidepresiva, to není možný, ty vole. Já tě navedu, mám totiž zase pár otázek na vás. To byla čínština, Romčo? T
Ty tady Karosovi třeba vyčítáš, že tě zesměšňuje a tak dále. Co je podle tebe nějaká jeho nejhorší charakterová vlastnost? Třeba teď on to řekne, že to nemyslí a mně přijde, že už jemu to ani nedochází, že prostě třeba toho člověka nějakým způsobem ponižuje. On to řekne nějakou tou svojí větou, do toho to zabalí, zakamufluje, aby vlastně on vypadal jako, že nic neudělal, ale toho člověka to třeba urazí a poníží. Okay. Mě tohle třeba ponižuje. Okay, takže bych napísal já přímo do chatu, kámoš, kterým musím písat nebo DM. To řeknu nejvíc upřímně, nedělám to schválně. Nejsem ten typ člověka, abych ti řekl, ty vole, seš sračka, tě rozsekám na hovna, teď nic neumíš, vole, porazím tě kdekoliv. No tohle, kdyby si řekl, tak po tobě hned skočím tady. Ale v životě jsem tohle neřekl. Prostě viděl, že kotrmelce umím, vole. Jo, koukal jsem. A já tam jsem se tě zastával, jen tak mimochodem. Lidi se smáli, že dělá na tréninku kotrmelce, co je to za píčovinu. Přitom to je normální tréninková jako metoda, jo, jen tak mimochodem, tam jsem se tě zastával. Ale abych to dořekl. Hele, jestli tě urážím a ponižuju, možná já mám takovej styl chování, OK, takový já jsem, ale v životě bych to nedělal jako vědomě, abych tě právě třeba jako, že nic neumíš, že seš hovno a tak dále, to bych si v životě nedovolil. A jestli mám nějaké jako narážky a připrcí a mám tebe to uráží, mám tak jsem moc přecitlivělej, anebo OK, sorry. Ne, já nejsem ale... přecitlivělej, to určitě. Dobře, ale tak ty vole, hele, viděl jsi předešlý before se mnou, a viděl, co tam seděli naproti mě, jak se ke mně chovali, vole, jak do mě pičovali, vole, jak ve výsledku napřímo mě uráželi a vyhrožovali, nejsi daleko, vole, to prostě, tak každý má nějaký prostě daleko. Chování, tak prostě, tak to přežij tu chvilku. No nevím. No. Karlosi, a co je podle tebe nejslabší vlastnost Radka? Přesně, je to přecitlivělá vagina, vole. Ty jsi vagina. Dobře. Ne, já ho takhle neznám, mně přijde jako v pohodě kluk, zná ty hranice, není to degeš. A doufám v to, a to negativní, jako mám možná teďka fakt, vidím. Že si všechno bere osobně, ty vole, no tak. Já si to neberu osobně, já ti říkám můj názor, jak to na mě působí. Tak ale seš uražený. Karlo, si mě je to uprdele, co si o mě myslíš, chápeš to? Ty jsem tě urazil, vole. Já ti konstatuju, jak to na mě působí. My spolu jdeme, no. Dobré, když tady tady musíme do pauzu, musíme to pozerat to potom. Nech máte nečaká, jak moťák. Ale moťák. Pacha na tlak, taky to mám vysoké. Vole, jde do mě 200. Každopádně, já mám prášek na tlak, taštíšce, když tak. Dobře ti tlak. Každopádně jako, my jdeme do klece, ty vole, my nejdeme na čachy. To si blbě pichnul, vole, co se pichá, kokain, pervity, nebo já nevím, jsem z toho špatný, vole. Koho bereš? Prdele. Mám asi stejného dílera, koukám. No, dobrý, nic. Stejná otázka, pánové, i na vás, Vašku, co je podle tebe nejslabší Sandrova vlastnost, charakterová? Nejslabší holky? Jakože jich balí málo nebo moc, nebo? Moc málo. Moc takových těch lehkých. Máme stejnou nemoc, totiž. Takže jste šukali stejnou. Takže slabost pro lehké holky je jo, slabina podle tebe? Takže nejdeš po sugar daddy teda. Tu nech mě laskavě. Jestli ještě 4 roky se nikoho nenajdu, tak možná tam půjdu. Vím, jako co ty sám, to je podle tebe Vašková nějaká slabina? Tak to stejný, že? Holky, večírky a... Nebo tak jako není to slabina, ale k tomu sportu prostě to nepatří a... Že to říkáš rovno ty. A teď to otočíme naopak, co je podle tebe silná Vašková stránka? Dick. Ano, ten. A taky zkušenosti, že jo, to jako tady už jsem to zmiňoval, prostě dostat se do oktagonu, to se nepovede jen tak někomu a je to prostě pro mě velká výzva. Já každý bere jako ten oktagon, že to bylo něco, hele, za správný moment na správný, měl jsem jenom trošku štěstí, nic víc, co nebylo, dobře se prodal ten zápas s Ráškou. Nebylo to žádná výhra, prostě tam, že jsem se tam dostal. Karlo si tam taky nevím. Za to můžu děkovat svým trenérům, jako David Vyvážil a takový lidi. Takže já na to mám mnoha zásluh. Otázka, Vaško, na tebe, jaká je podle tebe silná stránka, Sandra? Podívej si ten face, panebože, bych měl hned pusu. Ne, tak Sandro dlouhej. Mě vždycky vadili strašně dlouhý soupeři. Mě to dělá problém, protože já musím zkracovat, já musím furt dobíhat. Musím prostě, vadí mi to. Já prostě jsem zvyklý, tak pojď, ten se zastav, to se postavíme do prostřed, tak do skoho. No ale tak my jsme to už... To asi neplatí, kamaráde. My jsme rváči, jsme sportovci. Káva, nohy, ruky, bazuky, můžeš prestat s tím tlakom. Mentál to zjastý, ty retard. Jsem dlouhé nohy, nepříjemná věc. Radku, za co bys si pochválil Karlose, jestli něco takového na ní vidíš? Co je podle tebe nějaká jeho kladná vlastnost? Má hezký tričko. Děkuju. Sponzor. Ne, hele. Jako je, seriózna tohle. Otázka, Ježi, za akou sumu ne. By si naštěkal Sugar Daddy? Kurát, rozmýšlám, že by se zavysral na to CS-ko. Fakt? Jedno rychle, 20 minut 30.
13-0, aj sa pohoda, nebudeme mať žiadne nervy. Pôjdeme... Priznám ti, že nebudeme mať žiadne nervy, žiadne. Keď pôjdeme teraz, tak môžeme. Poďte teraz hneď. Kedy ideš?